Mladá fronta. Páro, mohla bys říct o těch třech největších soupeřkách, o každé jednu větu, jak bys jich charakterizovala? Can you describe your rivals, maybe each by one, in one sentence? No tak já už jsem, to jsem dělala i loni, to už jste po mě chtěli loni, no tak. I already said that last year. Why you want it again? To se jako nezměnilo, no. Vlastně ta Kristýna opravdu je dost nebezpečná, protože může překvapit dlouhým hodem. Je na tom velice dobře, takže, ale trošku je, si myslím, nervově labilnější, no. Kristýna is very dangerous. She can surprise with very long throw, but also maybe she is not very stable in her psychological mental condition. No, maybe she will finish with the other two. Pak Mária Abakumová, ta určitě jako jedna z nejurputnějších soupeře, který mají opravdu tah na to zvítězit a určitě mi bude chtít vrátit, si myslím, v každém závodě porážku z Pekingu a určitě bude teda dát do toho všechno. Uvidíme, myslím si, že zítra jako hodně dobrý závod. Maria Abakumova is a tough competitor. She always competes with all powers and of course she wants to give me back her defeat from Beijing. So she in every competition she wants to beat me. So that's a clear position then. And Steffi Nerius ještě, also? Jo. You want also Steffi Thomas? Good. Tak jako Steffi, teď jsem si přečetla o ní statistiku, 126 závodů přes 60 metrů. To je opravdu stálice oštěpařského pole a velice stabilní závodnice, která kdykoliv chce, tak hodí prostě 64, 65. A nevím, jak na tom je letos, já jsem ještě Maria Abakumovu ani Nerius neviděla, ale ta je prostě stabilní a od té vím, že je to pořád soupeřka. She is always a great rival because she had the biggest number of competitions over 60 meters and she's always there and she's always ready. By the way, we can add also to Barbara that it's her last year. So also maybe last Ostrava for Steffi Nerius. Neriusova končí tuto sezónu, to už je jisté, takže v Ostravě bude hádzat naposledy jako pretekárka na vrcholové úrovni. Tak, Bingo Sport. The question is whether the birthday, what we can say, birthday cake, whether the birthday cake is made by Barbara, but obviously we know that she would not have time to do it, otherwise maybe she could do it, huh? No, opravdu to bych nezvládla, teda takový dort bych nezvládla. A poslední otázka, Ding Bohemia. The question is about which model of javelin she will use to throw tomorrow, because we know that in Prague, in the last attempt, which was the best one, she took the old javelin, not the new model, which was prepared specially for this season by Miklos Nemeth for her. No, určitě se pokouknu tak jako i po těch oštěpech od Němek, protože ty máš vždycky dobrý ty osmdesátkový oštěpy, nebo vždycky, no tak jsou stejný, že jo, ale tak si zkusím i od nich ten oštěp, no mám ten svůj samozřejmě tady a když na něj budu dobře připravená, uvidím, že mi v rozcvičování lítá, tak podle rozcvičování uvidím. Budu se snažit ale vyzkoušet určitě víc oštěpů, protože už jsou tady soupeřky se svýma oštěpama, doufám, že přijeli. So she will try to use also the javelins of her rivals and everything will be depending how will be the warm-up throws. And then she will decide, but she wants to try more javelins, not only her, which she is having, hers. Tak a definitivně poslední otázka, Bára Žehanová na Báru Špotákovou. Bára Blanka Vlasičová tady říkala, že k pohodě k závodu potřebuje svoje sojové mléko, aby byl pustel. A taky se nechala udělat nechty, aby byla prostě v pohodě. Měla ty si někdy... Co si nechal udělat? Nechty. Měla ty si někdy porodit požadavek na organizátory, nebo co byla ta nejstřeštěnější věc, kterou si kdy od někoho někde žádala a co potřebuješ k tvojí pohodě k závodu? Question is what, when we spoke with Blanka, she told us what she needs to feel comfortable before the competition. Now the question is what Barbara still needs or feels to have ready. No, já jsem asi méně náročná o něco.
na parádění moc nejsem, takže tam jsem si moc nepotrpím. Ale pro mě je nejdůležitější dobrý spánek, teda před závodem. To musím říct, že je základ. No a potom takový jako dobrý, nebo důležitý docela je, když mám u sebe Lukáše. A Lukáš teďka právě vyrazil za mnou, takže tady bude odpoledne, takže myslím si, že ty dvě nejdůležitější podmínky budu mít splněný. So the most important conditions for me, and I'm not very difficult in this, is that I can have a very good sleep, and also that my friend is with me, Lukáš, and he is on his way to Ostrava, so we will be very soon together, and that's all what I need. I am not really very difficult in that. Tak to byla Bára Špotáková, děkujeme. Thank you very much. Good luck for tomorrow. Thank you.